narodil se jako velké chlupaté dítě a proto máma s tátou začali říkat Reprobus! Neboli odmítnutý. Když vyrostl, byl tak velký a silný, že se rozhodl vstoupit do vojska. Chtěl do služby k tomu nejmocnějšímu a tak se rozhodl sloužit přímo panu králi. Když se dozvěděl, že se král bojí ďábla, rozhodl se, že půjde do služby přímo k ďáblovi. Od té doby začal škodit lidem a vyvolával bitky v krčmách. Dal se dohromady s bandou loupežníků a loupil, kde se dal. Lidé se ho báli a on sám v sobě slyšel ďábla, jak mu rozkazuje. Ničil mosty, pálil vesnice, stal se z něho zlý člověk. Satan se bál kříže, bál se Ježíše. Proto reprobus ďábla opustil a vydal se hledat Pána všeho Ježíše Krista. Gloria. Toulal se tak dlouho krajinu, až potkal poustevníka. Chovej se k lidem tak, jako se choval Ježíš. Pomáhej jim tam, kde si sami pomoct nemohou. Protože byl velký a silný, začal přenášet lidi přes řeku. Tak plynula léta a reprobus začal být unavený. A rozhodl se, že svou službu skončí. Zítra si koupím nový dům, nábytek, služebnictvo a budu mít hezké stáří. V tu chvíli uslyšel hlas dítěte. Potřeboval bych přenést na druhou stranu. Ne, s tím už jsem skončil, už nepřenáším. Prosím, ještě naposled. Reprobus se podíval na malé bezmocné dítě a bylo mu líto. Budiš tedy. To je tíha. Zdá se mi, jako bych na rameni nesl celý svět. Vždyť neseš si na stvořitele světa. Aby mu reprobus uvěřil, Ježíš udělal zázrak. Tu noc Ježíš reproba pokřtil, dal mu jméno Krištof. Ten, který nese Krista.